Dann glaube ich, Modi, Ski, Ski. Abort! Sitzabort! Ich kann dich, warte. Dobrý, čtyři, sednou. Máš to bolky? Fouťa. Tabulky máme fouťa, jo, tak chlapí. Za čtyři, jo? Ano, děkuji. U toho mám pak řekne známky, tak všechny budete chtít. Tak... Kdo bude střílet? Máte všichni. Máte. Tak. Oni nemají bať patrý patrón.